Tak jo, vítám vás tady po nezdaru z minula. A jedem na to znova. Že tamhle někde je runa. Uvidíme, uvidíme. Jak se nám povede. Minule mě vypálila rybník. Ta potvora. Oh. Mám, že ten stroj mě neuvidí. Jo, což je tam? Tam je kostěný amulet? Kde? No, jebu. Santa Lucia. Santa Lucia. Santa Lucia. A uvidíme, jak se mi podaří, no. A za mikráčem, za mikrónem. A už jde dolů? Kdyby šel dolů? To je první keř, do kterého se snad schovávám. Oh! Jak je to možné? Kde jsou dvě... Já chci nějaké dveře. Doufám, že nejste aktivní. Že už jste po přechodu. Co? Co, co? 68. Já bych chtěl aspoň nějakou runu z toho. Tudy to nepůjde. Tady je Chris! Jenže já tudy musím jít, pojďte. Aha, vy se bojíte, co? That might be worth checking out. Co cítíš v povětří? Možná krysy. Tady je to celý zabezpečený. Tamhle nějaká džura. Koukneme, kam to vede. Hele, co to tady máme? Týšová ruda. Týstová nebo co takového. Kdybych se mohl podívat, kolik tu je lidů. Tamhle bude asi runa. ...30 metrů přede mnou, kostěný mamulet. Dobré. Co? Sakryš. Stop messing around and come out at once. Já. Everything seems in order. Všechno se ti zdálo, ano. A nic, to je jenom větříček. Byl tu Pepíček. Aha. Oh, ostrý to. Oh, co pak to tady máme? Hele, je venušiny. Koule. Nejde se brát dobře, se nažer. Ano. Všechno? Všechno. Takže tohle je rozbitý, to je super. Tam jsou myšky. Tamhle je... To je až tam? Jak se k tomu dostanu? Fuuu. Bude asi ze zora. Dobře, je tu nějaké... On je až nahoře. Tak. Dobře. Tak jo.
Omlouvám se, ale znáte mě. Ukládání matka moudrosti. Hlavně když použijete nějakou tunelovou banku s pyramidovým systémem. Míra. Musím šetřit z many. Co? Mám, že mě tady nic neuvidí. Protože to by byl průšvih. No a kdybych to věděl, tak jdu tudy a nejdu tam tudy. Jseš. Já ho nikde nevidím. Třeba kde je. Tamhle. Čau. To byl Ophos. Proč nemáš peníze? Já bych se chtěl dostat tam Eroši, že jo? Počkat, já mám ještě šipky, ne? Jednu šipku uspávací. OK, kousí dám sem. Nejbej se. Ty let. Ne. On mi utek. Sakryš. Někdo tady nechal blendback. Jo, když ho uspím. Tak tam ten na něj kouká, to ne. Tak jo, no. Tudy jsem přešel. To bude někde tady. Bude mnou. 14, 13, ještě níž. Och jo. Hej, slyšel jsi něco? Tak, hezky od spoda nahoru. To je tamhle. No, tebe bych měl aspoň uklidit. Nebo pokusit se. Hop, hop. Tady si lehni. Ať na tebe nejdou mouchy. Prej, slyšel jsi něco? Takže úřední nařízení z rozkazu Lorda Regenda s okamžitou platností se z... Zakazuje veškerý přístup do Danuelské věže. Od nižší měška ze dvora vstoupil ze přes stavidlo. Přední brana je uzamčena a žádné výjimky nejsou povoleny. Tento rozkaz vydala kancelář generála Trabanta s plnou mocí od Lorda Regenta. Tak, kde jsme měli? Tady bych se mohl možná pohybovat normálně, ne? Co to tady? Krochta. Tak. Takže... Už to znáte, nejsem první, kdo to říká. Říkej mi. Nebudu zdržovat, čas je drahocený. Tak, to je všechno. Takže brána je zavřená. Knížku jsme si přečetli. Tam nic není. A tady tudy to nejde. A. Tam určitě nepůjdu. To si to vezmem horem. A? Co? Jo. Už jsem myslel, že tady leží nějaké prachy. Vidíte, už mi jde běhání. Už jsem zase přišel.